Krásný dobrý večer, přátelé, já vás opět vítám u nás ve studiu. Dnes tady mám pro vás připravenou takovou zajímavou hru, já doufám, že se vám to bude líbit. Určitě znáte Scrabble. Já si myslím, že stopro, určitě to doma hráváte, pokud ne, můžete dneska se mnou klidně začít. No a já vám vysvětlím princip této hry. A to je to, že já vám řeknu, že máte najít slovo třeba na 7 bodů nebo za 6 bodů. A já vám dám třeba příklad, dáme si luk, jo? Tak napíšu luk. A luk je na 6 bodů, vidíte? K je za 4, L za 1 a U taky za 1. Takže takhle budeme hrát, přátelé. Takže už tam máte základ, dala jsem vám písmenko nebo slovo za 6 bodů. No a já jsem zvědavá, kdo mi dá slovo za 5. Takže se na to pořádně podívejte. Je to taková trošičku přemýšlivá hra. Já si myslím, že by vás to mohlo bavit. Zas tak často jsme to nehráli. Hráli jste to, mám takový pocit, jednou se Simčou. No a dneska si to zahrajeme spolu. Co vy na to? A co kdyby jsem vám dala 2 minutky na to, abyste tam dali to jedno slovo na 5 bodů dohromady? Co vy na to? Tak se připravte. Částku vidíte, hrajete o 500 korun a za 3, 2, 1, teď to můžeme rozjet. Takže, drahouškové, máme tady hru. První slovo na 5 bodů za 500. To si myslím, že je fajn. Tak honem, honem, podívejte se, co by se dalo sestavit na 5 bodů. Já si myslím, že vám to bude malinko trvat, ale kdo hraje tuto hru, tak bude mít velikánskou výhodu. Velikánskou. No, já vám zatím zopakuji telefonní čísla, které samozřejmě znáte, asi si myslím na spaměť, 909 90 90 99, pokud voláte z České republiky, ze Slovenska 0900 700 969. No a každý z vás, kdo tady bude se mnou ve studiu, tak si samozřejmě odnáší i 5 minut zdarma na naše běžce, takže můžete jim samozřejmě kdykoliv zavolat a nechat si třeba vyvěštit, cokoliv budete chtít. Přátelé, ale připravte se, protože je to opravdu rychlá hra, já doufám, že to bude trošičku odsýpat. Máte ještě nějakých 50 vteřinek na to, abyste mi dali dohromady slovo na 5 bodů. Tak zkuste. Podívejte se na ta písmenka, za kolik jsou bodů a co by se z toho dalo sestavit. Nějaké slovo. Může to být cokoliv. Může to být jídlo, zvíře, může to být nějaká věc, cokoliv v podstatě. Tak honem, drahouškové, včera jste byli úplně úžasní, no a já doufám, že dneska budete taky. Takže pospěšte si, to by bylo fajn. To by bylo fajn. 20 vteřin. Tak jedem. Hledejte, jak říkám, kdo hraje tuto hru, má obrovskou výhodu, protože má natrénováno. Ano? Takže kdo mi dá první slovo za 5 bodů? To byl fofr. Haló, krásný večer, koho vítám? Ano, Alžbětu. Kdo mi dá první slovo? Haló, slyšíme se? To byl fofr. Haló, krásný večer, koho vítám? Haló. Alžbětu. Haló, slyšíme se? Ano, Alžbětu. No. Povídejte, tak jaké slovíčko, já vás strašně málo slyším. Tak, už je to lepší. Haló, slyšíme se? Ano, Alžbětu. Tak jaké slovo máte? Los. Podíváme se, los, 5 bodů, výborně, gratuluju, máte 500 korun, píšu losa. Los. Takže přátelé, tady je vidět, že opravdu někdo Scrabble hraje. Já ho mám třeba opravdu hrozně ráda, protože mám ráda hry, u kterých musím přemýšlet. Což je fajn, trénuje to trošičku mozek. Tak, pojďme na další slovíčko. Další slovíčko necháme opět za 5 bodů. A já jsem zvědavá, kdo si odnese další penízky. Tak, a už to tady píšu. Tak, já jsem ráda, že se to rozjelo, přátelé, že jste opravdu tak jako příjemně naladěni, navnaděni. No a hledáme další slovo. A byl to fofr, protože ani nevršila časomíra, takže opravdu klobouk dolů.
Já se omlouvám, teda neslyšela jsem, kdo se mi dovolal, protože tady jsem hrozně špatně slyšela, ale tak snad už to teďko bude v pořádku. Protože samozřejmě velice ráda budu vědět, s kým mám tu čest. Kdo byl ten opravdu fofrník největší a dal mi tady první slovo za 500? No, kdo má další slovo? Vidíte, přátelé, jak jednoduše se to dá udělat. Najdete si písmenka, podíváte se, kolik každé písmenko má bodů, no a podle toho si stavíte nějaké slovíčko. Tak které bude jako další? Opět za 5 bodů. No. Přátelé, já už tak na to koukám a já mám další slovo. Tak jak jste na tom vy? Já říkám, kdo má natrénováno tuto hru, já si myslím, že mu to bude úplně úžasně. Kdo ne, bude muset trošičku potrápit šedé buňky mozkové. Ale tak zase je víkend, co bychom je nepotrápili, že jo? Takže já už tady první 500 putuje. No a kdo další? Oh, halo, halo, krásný večer, koho vítám? No, já jsem chtěl odpovídat na otázku. No to já vás slyším úplně krásně, tak povídejte. No, bylo by to lev. Lev? No jasně, no jasně, lev je za 5. No. Paráda, máte 500 korun, takže gratuluju, píšu lva. Přátelé, teda takhle se mi to líbí, to je úžasný. Tak, máme tady další slovo za 5. A to byl lev. Tak, no, drahouškové, a teď už je to trošičku těžší, protože hledáme slovo za 7 bodů. No, tak teď se ukažte. Teď se ukažte, protože teď se zvědavá, co z vás vypadne teda za slovo. Máme tady luk za 6, losa za 5, lva za 5, no a teď za 7. 7 bodů. No, hledejte, hledejte. A protože máme 7 bodů, tak si dáme 700, co říkáte? Já si myslím, že je to fajn. Za 5 jsme měli 500, za 7 700, tak honem, ale musí to odsýpat. Stejně tak, jako tady byly rychle dvě tyhle odpovědi, tak tady musí být i ta třetí. Takže kdo bude dnes můj třetí výherce? Vidíte, že dneska, přátelé, budete vyhrávat na to všichni, což je úplně paráda. Tak honem, 7 bodů, slovíčko. Podívejte se pořádně, co by se tam dalo najít, co by se tam dalo sestavit. A já tady už potřebuju slyšet nejlépe teď hned okamžitě od třech bytě jednu odpověď. Tak kdo to bude? Vidíte, že být ve studiu není vůbec žádný problém, stačí vám sáhnout na váš telefonní přístroj, vytočit naši linku a jste tu jak na koni. Tak honem, honem, přátelé, honem, čas nám letí. 700 korun za slovíčko na 7 bodů. Co dáte dohromady tentokrát? Je to těžší, že jo? No je. Ale vy jste šikovní. Vy jste šikovní a opravdu věřím tomu, že vám nebude, ačkoliv třeba tuto hru nehrajete doma, tak věřím tomu, že vám nebude dělat problémy. Hledejte, hledejte, sestavujte, počítejte hlavně, abyste se náhodou nesekli. Musí vám to slovo dávat přesně 7 bodíků. Tak honem, honem, přátelé. Je to těžší, já jsem vám to říkala, ale zase na druhou stranu já vám věřím. Já vám věřím, že to dáte a že mě nesklamete. Tak šup, šup. Třetí výherce bude kdo? 909 90 90 99, pokud voláte z Čech, 0900 700 969 ze Slovenska. A já už tady netrpělivě čekám na dalšího hráče nebo hráčku. Zatím to máme 1-1, dámy versus pánové. Tak jsem zvědavá, kdo to rozsekne tady teďko. Kdo to bude? Přátelé, dneska se nemusíte soustředit na povolání, na autoznačku, na zvíře, já nevím na co, na jméno, vůbec. Může to být cokoliv, cokoliv. Sestavte si, co chcete. A co kdybych vám dala minutku a půl na to, aby tady byl další výherce? Co vy na to? A jo, dáme si. Tak já počkám, až mi tam režie připraví a hned se na to vrhnu. Takže budem odpočítávat. Připravte se. 3, 2, 1, teď. Tak a už to sviští. Minuta 30. Přátelé, ty dvě odpovědi jste mi tady dali relativně opravdu hodně rychle.
Takže předpokládám, že jsou zapojeni hráči, kteří hrají tuto hru, mají v malíčku. Takže ani to sedmibodové slovo by vám nemělo dělat problém. No a vy ostatní máte ještě minutu na to, abyste sestavili jakékoliv slovo na 7 bodů. Samozřejmě české slovo. Ano? Tak honem. 55 vteřin. Tak kdo to bude? Kdo to bude tentokrát? Honem. Pospíchejte. Čas je drahý. Máme před sebou ještě spoustu práce a spoustu dalších her. 40 vteřin. No jaké to bude slovíčko? Já jsem sama zvědavá, co se stavíte. Víte, že já mám ráda tyhle ty kreativní hry, ať už je to křížovka nebo tohleto, protože vy sami utváříte tu hru a to mě na tom to baví. Vaše kreativita. Je to úžasný ji pozorovat. Tak ho ne. Los lev. Za ty už jsem zaplatila. Máte ještě 15 vteřin. A víte, že nemusíte čekat na konec časomíry. Tak šup. 7 bodů. Slovo na 7 bodů. Poslední vteřinky. No neříkejte mi, že to je pro vás tak těžký. To snad ne. Přátelé, jestli jste mi byli schopni během několika prvních minutek našeho vysílání tady nahlásit 2 slova za 5 bodů, tak mi neříkejte, že nedáte dohromady 1 za 7. To vám zas nevěřím, jo. Jako na pohádky to už jsem trošičku odrostla. Tak to neskoušejte. Tak honem. Slovo za 7 bodů. Spočítejte si písmenka, který jste si dali dohromady a dejte mi 1 odpověď. Jestli vám vyšlo na 6 nebo na 8, tak musíte znovu. Potřebuji slovo za 7 bodů. Přátelé, jsme na nule, máme tam celou dobu nuly a tady nikde nikdo. Tak copak? Říkejte mi, že to je zas tak moc těžký, ale no tak. Někdo určitě už pro mě tu odpověď má. Tak, ale honem. Ať jste tady. No, halo, krásný večer, koho vítám? Halo, slyšíme se? Dobrý večer, Martin, ahoj. Ahoj, Martias. Tak povídej. Bor. Kouknem. Moment, bor. Bylo to bor jako b? Ne, v, bor. Jo, vor, teda já už jsem se lekla, že by se na Martin seknul. Tak kouknu na bora. No jasně, Martia, 7 bodů je tam a 700 korun tvoji. Píšu vor. Hergot, já vždycky si vemu tu blbou barvu. Tak, vor. No, mně to bylo divný, že by jako náš Martin se seknul. To snad ani by nebylo možný. Takový hráč. Tak, jedeme dál, přátelé. Ještě jedno slovíčko za 7. Tak já se omlouvám Martinovi, že jsem ho takhle jako podcenila veřejně. No. Tak, máme tady vor za 7 bodů. A ještě tam dáme něco dohromady. Přátelé, já vám nechci radit. Jo, to by mě ani ve snu nenapadlo, když mě znáte, kelišku. Ale já vám třeba řeknu, že jsem včera po x desetiletí vlezla na brusle. A možná ten příběh, který vám teď tady vyprávím, nebo příběh, takový jenom kousíček, tak to souvisí s tím slovem, který byste tam mohli najít. Češi jako národ ten sport milujou. No a používá se u toho sportu taková jedna věc. A víc vám neřeknu. No, přátelé, tak si představte, že jestli teď na to nepřijdete, tak už normálně končím, protože už i naše drahá režie na to přišla a to jsem se dozvěděla, že ani nebruslí. Tak to by byl vrchol, aby vy jste na to nepřišli.
A jestli mi tady tu odpověď nedáte, tak už vám vůbec nenapovím. Budu mlčet normálně jako hrob. Tak onem. Tak přátelé, zkuste zapřemýšlet, co tím chtěl básník říct a zkuste mi tady dát to jedno slovíčko. 7 bodů. Potřebujete 7 bodů, abyste si odnesli 700 korun. Tak kdo to zkusí tentokrát? No tohle. Volejte teď. No, podívejte se pořádně na ta písmenka, přátelé. Už se nám tady kumuluje celá naše skvadra hráčů, což je fajn. Martin měl asi nějakou dovolenou nebo co, protože jsem ho dlouho tady neslyšela. To si musíme ještě vysvětlit, takovýhle jako neomluvený hodiny tady. Píšu si do deníčku. Na vy ostatní zaberte trošičku. Já vám opravdu nebudu napovídat, jestli to bude, jako kdybych mluvila do zdi. Už pak nic neřeknu. Takže teď tady musí zaznít odpověď. Honem, honem, honem. Teď je ten správný čas, kdybyste měli mít už sestavené slovo za 7 bodů. Dalších 700 korun. A kdo to bude? Honem, honem. 909 90 90 99, pokud voláte z Čech. 0900 700 969 ze Slovenska. Soustřeďte se. 7 bodů potřebujete. Se vás to teď malinko ruší, ale vy určitě to dáte dohromady. Tak honem, honem, honem. Které slovo jste tam sestavili za 7 bodíků? 7. Tak jako tady Martin řekl vor, tak já potřebuji ještě jedno slovo. A jsem zvědavá, jestli přijdete teda s tou mojí nápovědou, anebo s nějakou vaší. Nějakou vaší samostatnou prací. Něco, co jste sami vymysleli, něco, co jste sami sestavili. Teda ale přátelé, s váma bych chtěla hrát doma. Opravdu. To než bychom to dohráli, tak by byly další Vánoce. To musí trošičku odsýpat. Já jsem vám říkala, že to není jediná hra, kterou mám připravenou. Tak říkám vám to teď, nevím jestli naposled, ale důrazně, abyste opravdu na to mysleli, protože kdykoliv může přijít konec, ano? A byla by to škoda. Tak. Takže honem. Teď si myslím, že je opravdu správný čas na to, abyste mi tady dali tu jednu odpověď. 7 bodů. Potřebujete, aby to slovo mělo 7 bodů. Takže se podívejte, kolik bodů má každé písmenko. E je za 2, N je za 2, Ačko je taky za 2, Kčko za 4, máme tam Tčko za 3, Lko za 1, P za 2, U za 1, O za 2, R za 3, S za 2 a Bčko taky za 2. Tak ono, vidíte, že opravdu je to jednoduchá hra, já si myslím, že to není nic těžkého, možná, že vás to bude bavit natolik, že si tu hru potom pořídíte i domů. Budete mít natrénováno a pak tady můžete dělat machry, že jo? No. Tak ono, ale opravdu, já si myslím, že teď už čekám dost dlouho. Já vám dám opravdu minutu a půl na to, aby tady někdo byl.